Podívejme se na několik basketbalových zápasů. V sobotu 21. února se hráli mladší dorostenci basketbalového klubu Kralupy zápas s celkem BC Benešov. Už po první čtvrtině bylo jasné, že hosté nemají šanci na úspěch. Kralupští dorostenci vedli již 33-5. Domácí zcela jasně Benešov převálcovali díky agresivní obraně a obranému doskakování. V pozdějším průběhu utkání už domácí náskok nezvyšovali, ale dali příležitost všem svým hráčům. Celkově kralupští dorostenci zvítězili nad benešovskými v poměru 82-61. Nejvíce bodů nastřílel Gospodinov 37, Lavička 24, Horák 8. V neděli pokračovala Liga mladších dorostenců zápasem s Kolínem. Utkání bylo ze začátku vyrovnané, ale hosté skolabovali díky 9-minutové šňůře, kdy se jim nepodařilo dát ani bod. Tuto část Kralupy vyhráli 23-0. Domácí si poté už udržovali odstup, když opět skvěle bránili nebezpečné střelce hostů. Kralupští dorostenci tedy zvítězili nad BC Kolínem v poměru 72-47 a zůstávají v popředí tabulky. Gospodinov střelil 20 bodů, Konopiský 19, Horák 13. Ve středočeském derby třetí ligy mužů se hrálo o předposlední místo a zejména o naději na udržení v soutěži. Basketbalový klub Kralupy měl za soupeře BC Slaný. Souboj to byl vyrovnaný, vedení se přelévalo ze strany na stranu. Poslední čtvrtinu však domácí s přehledem vyhráli, když využívali chyb rozhozené obrany. Celkově zvítězili kralupští basketbalisté v poměru 92-74. Nejvíce bodů nastřílel Duka 31, Žák 23, Bruchala 16. O den později se hráli muži zápas z Téje Karlovy Vary. Hosté posíleni o 2 prvoligové hráče z Chomutova a 2 druholigové hráče ze Sokolova nepustili ani jednou domácí do vedení. Kralupským nevycházela střelba a velmi špatně doskakovali. Závěrečný nápor již přišel pozdě. Kralupští basketbalisté podlehli karlovarským v poměru 64-74. Duka střelil 27 bodů, Žák 11, Bruchala 10.